OK, čau lidi, je to takový event, je tady se mnou Mina a tady jsou nějaký random hráči, jsme na terénu, oni tam skákají, ne. Takže Minák staví a je to celkem dobrý event a jo, já to tady říkám, tady takhle, a Minák říká, aby šli dolů, jo, pak staví a bude tam obskok, což je celkem špatný, protože já jsem celkem noob a nevím, jestli to úplně dám, ale budete se na to muset koukat. A teďka tam týpek napíše seriékary nebo gamer a vidíte, jak jsem na to odpověděla. To je těžký rozhodování. Seriékary nebo gamer. Seriékary dělá dobrý eventy, ale gamer zase dělá raft s killem, s javem, někdy taky UHC rany dělali dřív. No a tady, teda už jste to slyšeli a už by mohl být ten parkour, Minák dostavil, jo, je tam obskok, což je špatný a tady přišel a dělal tam reklamu a my jsme ho samozřejmě nechtěli, ten Alex Trix 17 napsal, že ne a on se pak odpojil. Ještě tady něco napsal do chatu. Napsal, že do roporu, ale to nás nezajímá. Takže jo a to. Takže nevím. A už je parkour. Minák to dostavil. A hop. Teďka to celkem dávám, hele. Ale ten obskok, ten nedám. No, hop, a nedal jsem to. Což je špatný. Teďka jdu na druhý pokus. A je to verze, kde se žďucháme. 1.12. A je to náve hlavně, takže tak to dá, dívejte se. No, tak pojď. Nice, dal to, ale já to nedám. Jak můžete vidět, nedal jsem to. Což je celkem škoda. A jdu zase na to, Minák jde za mnou a teďka mi tam udělá cestu, ne. Teďka jsem spadnul a teďka jdu na to a Minák mi tam to prokope. Já zkouším trik a tam už jsou všichni v cíli. Nevím, jak to mohli dát, asi to uměj. A teď jsem to zase nedal. Tady za mnou přišel ten Fortnite 19 a jdu na to po nevím kolikátý a jsem celkem noob. Hop. No a Minák už mi zničil cestu, takže já jsem šel a hop, ještě skok a byl jsem v cíli. Oni to tam mohli cheatnout a teďka bude další event, který uvidíte za chvilku. Minák zničí diabloky a hop. A teďka se rozmýšlí, co bude další event a bude to skok do vody. Tam už to můžete vidět. Minák jde připravovat vodu a Minák už to připravuje, dává tam žebřík a ničí to tam a jde tam dát novou vodu. A Alex už jde na to. A nedal to, nebo kdo to byl. Ten Steve Danny Beck se jmenuje a já něco teďka říkám Minákovi a nevím. Skok do vody, píše Minák. Jo, bylo to skok do vody a jdeme na to. Já tam teda vylezu po žebříku. Ještě ne, až teď. A Tony Beck tam je. Leze za mnou a jdeme na to. Klasický skok do vody a hop. A nedal jsem to. Minák tam píše to a
OK. Takže jdeme na to a hop, nedal jsem to. Jo, každopádně, což je docela špatný a jinak to nějak zlehčuje a teďka to jde zkusit. Alex vyhrál, jak můžete vidět, a já jdu na to. Je to celkem dobrý mini event, takže dejte like a můžete se připojit i vy, pokud hrajete na Trenendu. Na začátku jsem měl IP adresu serveru a Alex jde znova, Danny Beck to nedal a já jsem to taky nedal, já jsem přešel tu vodu a teď jdu na to znova. Každopádně je to celkem těžký, pro mě teda, pro Jakariho určitě ne, ale teďka jdu na to a teď to určitě dám. Jo, jinak to nedal jsem to. OK. Mohl jsem to dát, škoda, že to jinak to, ale to nevadí, protože jdeme na to. A jak můžete vidět, první týpek se odpojil z parcely, byl to Fortnite 19 a děkujeme ti, že jsi zahrál s náma a jo, díky, takže můžeme pokračovat. Teďka zase lezu po 50. na žebřík a všichni jsou v cíle, jenom já ne. A hop, teď jsem to dal, yes. A oni hlasují na parcelu. Já už jsem zahlasoval. Bohužel. No, bohu dík spíš, ale jinak to ničí a on chytá ty žebříky. A což je celkem špatný a pak mu je vrátí, samozřejmě. Jinak to zničil a už mu to zase vrátil. Teďka to jinak ničí, nebo hop, cedulku a dobrý. Teďka bude teda další event a pokud se ptáte, co je tam ten obsidian, tak to je ani nevím co, Minak tam měl i předtím hráče, měl tam ty samý, co tam jsou teďka i toho Fortnite 19, takže jo. A teďka se bude, a to si pamatuju moc dobře, hele, bude to vybírání vlny a bohužel Trix 17 se odpojí a mě to připomíná trošku Jakariho event, ale míň hráčů, což je i celkem pravda, akorát, že to Minákův event a teďka mi něco chtějí říct, já nevím co. A jo, pokud týpci byste chtěli, tak můžete napsat Discord a pak bychom si třeba mohli i zavolat, jestli máte Discord, já teda jo. A pokud chcete můj Discord, tak možná bude v popisku, ale to uvidíme. A Minak mi chtěl povolit cheaty, abych mohl taky stavit a už vidíte, že se odspil, což je škoda a Minak tam chtěl dát mangrový dveře, jenže je to verze 1.12, jo, je to celkem divný, ale OK. No, skončilo to tak, že Minak mi dal OP, už jsme to nějak na to přišli a teďka tam budou jenom 2 dveře, chtěl tam udělat 3, ale ten Alex se odpojil, takže jo, kámo, děkujeme ti, že jsi zahrál aspoň na tomhle serveru nebo na téhle parcele. Minak už dostavil tady tyhle dveře a jo, je to celkem hezký. Steve mi říká, abych šel do těch dveří a já nevím, jak mi to chtěl naznačit, ale asi abych tam šel do těch žlutých a že Minak tam dával nějaký blok, co špatný, to co vypadne a dobré je to a uvidíte sami. Já si myslím, že to bylo celkem dobrý, ale lidi, pokud si myslíte, že to určitě je nějaký mega krátký a nějaký strašně moc prostě krátký, tak to se mýlíte.
Jo, jsem tam jenom já a Danny Beck, ale to se prostě mýlíte. Uvidíte prostě a tak. Takže už tam jdeme a nebo ještě tam nejdeme a Minák tam dává blok a ten Danny Beck se tam dívá a teď mi říká, abych něco, nevím, abych šel do těch dveří, že do té růžový ne, ale že do té žlutý, jo, a Minák napsal, vyberte si a já jsem něco dělal a vybral jsem si tyhle dveře, což je celkem dobrý a tady teda Danny Beck jde se zase kouknout a což je celkem blbý, ale dá se tam kouknout, co tam dává a pak jsem pryč a pak to zablokuje hlínu. Yes. A my jsme nemohli ničit bloky, takže jo, to bylo celkem dobrý, ale menší pauza. Vy vidíte obraz, ale já vám tady řeknu menší pauza. Pokud byste chtěli se napojit na ten můj server, tak pokud bude na tamtom videu, kde jsem to říkal, 5 lajků, tak budete moct mít na mým serveru a tam budou taky eventy, takže jo, můžeme jít zpátky k videu. OK, už jsme tady a já jsem zkoušel F5 a nevidím, co tam je za blok. A každopádně bylo to celkem divný, ale teďka jsme, nevím, dělali kraviny, otevírání Minecraft dveří a nevím úplně jako, co jsme teďka dělali, ale byl to celkem divný event, jako jo, tohle byl nejdivnější event, jako co jsem kdy viděl. A vidíte, Tomcat 21 přiletěl z lobíčka, jo, takže neskončilo to zase tak špatně. A potom Mináka a mě napadlo, uvidíte, co nás napadlo, bylo to fakt extrémní, ale v tom chatu to mám trošku uřízený, tu obrazovku, takže sorry, příště si dám Minecraft na full obrazovku, aby se viděli ty jména. A tady jsme si psali čus, nebo prostě ten pozdrav nějaký. A no, on to nechápal, ale ještě předtím, než byl ten lodičkový závod, tak byl skok do vody, jo. Já jsem to teď řekl, no to nevadí, řekl jsem, že bude lodičkový závod, ale to je jasný, to musí být na každém eventu, hele, možná, že i na tom mým, ale to se dozvíte, až bude video a dneska je 14. září, což vychází tohle video, si myslím, a vychází i video z eventu, takže se máte na co těšit. Nebo možná jako zítra, což je 15. září, vychází video z eventu na mém serveru a pokud se ptáte, kde jsem byl těch pár dní, tak to jsem byl nemocnej, měl jsem rýmu a bolelo mě v krku, takže teďka už jako jsem trošku zdravější a jako moc nemůžu mluvit, tomu můžete slyšet, že mluvím tak trošku jako divně, ale to jsem dobrý, v pohodě a na to přežijete těch 30 minut, těch půl hodiny, jo, je to půl hodiny a snad to ještě nějak se stříhám líp, ale takže už jsem ještě nedal skok do vody, nebo asi jo, ne, ještě ne a já jsem se moc nesoustředil a říkal tomu Tomcatovi, aby šel a hop, teď to dám, yes, a teď uslyšíte moji reakci. Nevím, pokus, ale teďka jsme čekali na Diablosích a teďka bude napínavý Tomcatův skok, nebo jak se to říká, a Tomcat jde na to a to jsem tam prostě musel dát do toho videa,
je to fakt hustý a dal to, takže jo a jinak teďka bude ten lodičkový závod. Tak tady jsem se hodně těšil a taky uvidíte, kdo to vyhrá. A Minák si to dal i trošku s náma, tak trošku, takže jako bylo to trošku takový i zmajetan této parcely. No, každopádně tady vracíme žebřík Minákovi a teďka bude asi ten lodičkový závod, jako. No jo, jasný, už to připravuje. A je to celkem... Ne, teď se rozmýšlí ještě, až za chvilku. No, teď se rozmýšlí a my jsme si povídali asi přes Discord, nebo už nevím, ale nějak jsme si to a jo, tady se rozmýšlíme. Říkali jsme si, co by mohlo být za další závod a tak nějak, no. Bude lodičkový závod, už to vidíte tady v chatu od Minák 22. Každopádně já to vidím nějak úplně jinak, jo. Já to dělám tak trošku jinak, ale to je jedno. No, já jsem napsal OK a ty hráči asi nevěděli, že jsme s Minákem takový kámoši a že jsme to pořádali spolu, nebo že jsme si to prostě připravili ten event a že jsme si domluvili, že tam budu já. A já bych tam byl vždycky, protože, že jo, proč ne, jsme s Minákem kámoši, jako Hestrank a Trospy. Nevím, koho jinýho bych tady mohl dát, ale nějaký prostě dobrý kámoši. Nevím, nějaký youtubeři a nevím, co mělo znamenat to Tomcat 21, ale doufám, že to nebyl malý kit. A jo, teďka jsem ho aktuálně přidal na whitelist na můj server, takže pokud bych chtěl, tak se může připojit. A já jsem měl napsat do chatu, že jsem youtuber a že to natáčím, no. Škoda, ale pokud se nějakým způsobem dostaneš na tohle video, tak určitě dej like, ale to není to hlavní, můžeš se připojit na serveru a IP adresu ti řeknu, můžeš mi napsat Discord a nevím jak, ale asi do toho, do YouTube a pak já si to rychle skopíru, dám si to tam do komentářů a pak to vymažeme, aby to tam nebylo a jo, nebude to prostě nějaký let, ale Minák tam dá 2 lodičky a jo. Teď se tam připojil nějaký, nevím kdo, a já jsem nemohl na to k tomu Steveovi. A to je asi Slovák, ten Tomcat. No, já jsem to střihnul a jak můžete vidět, tak mi Minák dal lodičku a pak ještě Steve se tam připojil další. No a už jsme jeli, ještě ne teda, já jsem se otočil. 3, ne, Minák to odstartovává. A Steve a Tory Minák napsal 3, 2, 1, teď, nebo co napíše. No, já jsem to říkal. A jedeme. A on se odpojil. To je napínavý. Kdo to dá? Tomcat tam byl první. Tomcat tam byl a jo, museli jsme to dát i po druhý, protože nevím proč. Minák vám to tady řekne. Jo, můžeš to říct, tak asi ne. A nevím, proč to bylo teda. Jo, to byl tenhle týpek, který se prostě odpojil. A proč se odpojil? To byla taková škoda, ale to nevadí, my jsme pokračovali v lodičkových závodách a
Já si myslím, že Minák tam byl jako poslední, nebo nevím, ale já nevím proč a teď, tak můžeme jet. Mohli jsme vyrazit a vypadá to, že Minák tam jede a já jsem na stejno s Minákem a Minák tam byl první, ale Tomcat. A vyhlásili jsme Tomcata, protože ten byl celkem jako dobrý a tak tam napsal, že Minák je taky dobrý, takže děkuju ti, kámo, a jo, můžeš se připojit na ten server, nějak to vyřešíme a nevím, teďka píše do chatu, jo, a nějak se na mě kouká, nevím proč. Minák píše, že první byl Tomcat 21 a jo, nice napsal a potom to bylo celkem divný. Danny Beck nějak šel, nevím proč, a měl shift, nevím, co se mu stalo, asi byl smutný, nebo já prostě nevím. A Tomcat teď píše, druhý si do Minecraft a Tomcat píše, a ty jsi dobrý. No, což ti děkuju, kámo. A Minák 2.2. Co píše? Proč píše? Nevím proč, ale teďka Danny Beck odchází se shiftem, jo. A tady jsem to střihnul někde tady. No, jo. A Tomky se odpojil, Danny Beck, nevím co dělá, ale my jsme rozmýšleli teďka, co by mohlo být jako další event a určitě ne poslední. A Minák napsal, bude těžký parkour. Jo. Jo. A nebylo to úplně poslední. Napsal jsem, že to asi nedám, jestli bude obskok. A byl tam obskok a uvidíte, jak to dopadlo. No, bylo to celkem zajímavý a jo. Teďka tam Minák staví parkour. A to byla asi ta nejzajímavější část, protože jak Minák dostal parkour, tak se připojil nějaký a Danny Beck se bohužel odpojil. Prostě to vzdal, nebo já nevím. Jo, pak měl lodičku a já jsem mu ji vzal a dal jsem Minákovi. A pak byl smutný. No, nevím, ale takýval hlavu, že ne. A říká mi, že abych šel pryč. A já jsem samozřejmě nechtěl. Ale Danny Beck taky nešel pryč. A no, já vám to tam můžu říct, kdo se tam připojil. Byl to nějaký Bob, nevím, uvidíte jeho nick ve videu. A ten to dal na pohodu, protože měl i skin, takže je možný, že to byl nějaký už Minecraftový profík a jo, nebyl to jako já, který neumím obskok základní věc v Minecraftu, ale no, chápete prostě, jak to myslím. A teďka jsem to nedával, ten obskok. Jo, tady jsem to střihnul a jak můžete vidět, tak Minák to strojtil, ale byl to prostě furt obskok, akorát, že na takových 3 variantách. A v jednom momentu jsem to mohl dát, ale to jsem bohužel vystřihnul, protože bylo to moc dlouhý. No a Bob 13, jak můžete vidět, a to byla taková špatná chyba, nebo ne, prostě byl to takový špatný moment, jo, ale on to dal s Danny Beckem, nebo jak se jmenuješ, s Danny Beck jsme to nedávali a já jsem tam nedal vlastně to, protože jsem to vystřihnul, ale já vám teda můžu říct něco, co se stalo v těch následujících věcích, nebo minutách, nebo tak a stalo se to, že chtěl OP a Minák to neuměl, každopádně teď já už to umím,
jo, beze mě by to neuměl, ale jinak to neuměl dát, takže se dohodli na Discordu a pak mu tam napsal ten Bob Discord toho a ten Danibek nebo ještě někdo tam psal Discord, ale bylo to takový špatný, protože Minák zrovna neměl jakoby ten Discord účet, měl ho prostě, nějak mu to tam psal, že nevím, že se někdo za něj přihlásil, pak už se to nedalo, tak jsme museli, nebo si musel vytvořit nový účet a no, bohužel, nebo nevím co, ale jo, tady jak můžete vidět, tak chtěl napsat to rozeběh, ale neumí psát. No, nebo se prostě překliknul a s tím Discordem ten naštval, ten Bob 13 a pak se prostě Minák odpojil naštváním a bylo to prostě takový špatný. Já vím, jo, někdy se to prostě může stát, takový lidi se i nacházejí na tréninku, ale bohužel. Ale teďka zpátky k tomuhle parkouru, ale mohli by jsme možná tady ne moc dlouho komentovat, ale vystřihnout, takže lidi tady můžete vidět už, že se připojil a byl tam nějaký se skinem, Danibek se asi už chystal odpovědět. Nevím, proč jsem dal ty dveře, ale to jsem vystříhnul a jo, Danibek se odpověděl. Kámo, byl jsi fakt dobrý, já ti děkuji, že jsi zahrál na tomhle serveru a díky moc. A to není celkem ještě to špatný, ale to jsem vystříhl. A jo, pak můžu OP a Minák to neuměl a jo, bylo to špatný. A tady ten měl Moonův skin, hej, no to nevadí. Někdo prostě někdo má nějaký skin, ale já mám svůj skin vlastní, který jsem si nakreslil, nebo prostě to udělal, nevím kdy, ale to je jedno, to teďka není důležitý a tady jsem to furt nemohl dávat a on mi psal easy kámo, mega easy, super easy, nevím, prostě je to easy a jo, je to easy pro některý z vás, a jo, tady napsal, že to postaví těžší, ale no, napsal tam postavím. Nevím, jestli hrál na mobilu, ale jako kámo. No a tady jsem se odpojil, protože tamto se mi už tam moc nechtělo jako dávat, tak jsem to odpojil a jo, tady můžete vidět, co bychom mohli říct. No, takže lidi, nevím, jestli jste mi slyšeli, ale tady se připojil nějaký, nevím, skin jsem měl, Technoblade skin a jo, tady už to byl konec a jo, já se s váma asi můžu rozloučit a nic se nebylo v tu dobu, kdy se on připojil, takže bohužel skočil do vojdu a já taky a Minák taky. Nebo jo, já taky. No a co? Můžel jsem a tady jsme si už nějak dělali kraviny a nevím, no, nic jsme tam jako moc nedělali. A jo lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a Danibek se připojil na poslední chvíli. Já jsem napsal, že mám OP, ale pak se odpojil. Takže bohužel, RIP. A jo, jak můžete vidět, tak já mám OP napsal nebo já jsem to napsal a už se odpojil. Takže jo, mějte se hezky a dávajte lajčíky, odběry a jo, asi se s vámi loučím a zatím čau.